Čusán, takže vítejte u novýho videa. Tenhle týden máme trošku změnu, než bylo očekáváno. Je pondělí, je poslední týden před Velikonocema. V tuhle tu chvíli jsme v Praze, u Aska, ale ne Asko, jako znáte, ale u takovýhleho Aska. Povezeme dřevo, pojedeme v Nitro dneska. Myslím si, že toho dneska moc nezvládnem, protože tady stojím od 6 hodin, je 9, nebo od půl sedmí, ale je 9. Takže dneska toho moc nestíháme. Máme dvě oby a jedno unihoby. Takže by to mělo jít relativně, ale protože tam vykládkový časy jsou na zrovna takovýmto blbým, takže se dneska toho moc nestíhá. Ale co jsem slíbil a o čem jsem chtěl vyprávět, splním. Protože po Asku mě čeká Maďarsko a to je takový to o to. Takže si uděláme takový malý rozhovor o tom, co se dělo, jak se přišlo k autoškole a o tom, ale to necháme na jízdu a na to. Tak jenom abyste věděli, čím se začínalo o to. Tak jo, sedněte, uživíte videa, poslouchejte. Takže přátelé, máme na Lužíno, jedeme směr Maďároš a já jsem sliboval v minulém videu, možná, že už jsem to nakous, protože včera jsem měl to Asko a nějak jsem pozapomněl na to, co jsem vůbec říkal a co jsem neříkal. Takže to zopakuju znova. V minulém videu jsem sliboval překvapení. Dost z vás si píše, jeden dokonce mi psal pod video, tím toho zdravím, jak probíhala autoškola. Sponzorem tohohle videa je auto motoškola Effler, Moto G-Box a my si řekneme spolu, jak to probíhalo. Tak, začalo to všecko tím, že jsem jednoho dne krásného jel v Rakousku a můj dobrý kamarád do mě vrtal a vrtal a vrtal, tak jsem se teda rozhoupil, že to teda zkusím. Uvidíme. Jak to probíhá? Samozřejmě, pokud si někdo žádal o řidičský oprávnění, ať je to skupina B, A, C, D, E, F, já nevím, co ještě. Tak v první řadě samozřejmě lékařská prohlídka, to musíme vůbec zmiňovat. Přihláška do autoškole, potvrzení, všecko musí být. Pak takhle jdete, podáte přihlášku. Jdete na jízdy, samozřejmě odborná instruktáž v učebně autoškoly, kam se posadíte, probíráte takové ty základní technologie, vzduchové brzdy, vzduchové pérování, a jim co všecko ještě, prostě všecko možný od toho auta, od A po Z, že jo, jak se to ovládá, jaký máme druhý převodovek, jaký máme, jak je velká, malá, manuální převodovce, jak je to s automatem, jakých otáčkách řazení, jakých otáčkách podřazování, jaký stoupání a jaký prostě skládka ovládání auta. Co si bude? Udržba auta. Kde je jaká nádobka, což jako klasicky u Bčka, pokud už samozřejmě někdo sleduje, kdo Bčko má, což občas nepochybuji, tak je to víceméně to samý. Tam fakt jediný, v čem je to jiný, tak je to, že vlastně, když děláte Ečko, nebo první řadě Cčko, tak vás posadějí za volant toho většího auta.
Seznamujete se s tachografem, převážná většina z těch autoškol, protože samozřejmě, kdo si jde dělat autoškolu, tak ještě nemá kartu tachografu, takže převážná většina těch autoškol mají kolečka ještě, to znamená digitální, ne digitální, ale analogové tachografy, kde si vlastně vy se seznámíte s tím, jak se to kolečko vypisuje, co se tam na to píše, že se píše počet, jaký je výjezdový počet kilometrů, jaký je příjezdový, odkud jste vyjeli, vaše jméno a takovýhle všechny ptáčkovinky. A jak se to vlastně umístuje do toho tachografu, aby provádělo to správné měření a správné zapisování tachograf. Takže tak tím se seznámíte, no a samozřejmě rozjezdy. Když to řeknu laicky, jakože převážně laicky, tak to ovládání toho auta je dost podobný té dodávce. Jo, já když jsem přicházel vlastně z té dodávky jsem šel do autoškoly na C-čko, to znamená, jezdili jsme tou 7,5 tunou, nebo to nebyla 7,5 tuna, to je větší, to je 20,5 tuna. To zkrátka je to velký auto. Tak tam samozřejmě prochází ta změna v tom, že to auto je širší, je vyšší a hlavně delší. No, není o moc tolik delší jako ta dodávka, ale vejška a šířka věci, jestli je vidět, že hodně. Protože v dodávce samozřejmě si vemete, šáhnete si a když se víc natáhnete, on je větší, delší, tak samozřejmě došáhne druhou rukou na druhý dveře a může si tam možnost dát si věci na druhou sedačku, tak už v tom je ten rozdíl razantní. Dále, čím je jiný rozdíl a čeho jsem se docela obával, je manipulovatelnost s tím autem. To znamená, že musíte dávat pozor už dílkou toho auta. Kdy to auto vlastně při najíždění zatáček musíte si nadjíždět, protože to auto si nadbíhá tím zadkem. To znamená, že se může stát, že vyjmete někde zatáčku a vyjmete ji takovým způsobem, že tím zadkem třeba něco sejmete, jo, budete točit doprava a bude stát auto, takže toho jsem se bál. U toho C-čka, přece jenom u toho Soula, to není takový, protože jako ano, ta dílka tam je znát, ale pořád jako si tomu víc věřím, než kdybych to měl brát jako z pohledu toho, že se pak přesedl na to Ečko, že jo, to už pak, to Ečko už je zase o něčem ocenit, ale to už zase přeskakuje. Takže to je takový to seznamování s tím autem. Další věc, čeho jsem se vlastně bál, tak jsou brzdy. Jo, to auto, ano, jede 90, samozřejmě je to maximální rychlost možná povolená, takže ano, jede 90, 8 někdy jde 85, 89, 90, podle toho je to, ale jede. Vy se musíte v autoškole samozřejmě udržovat tu rychlost podle těch zákonů, což samozřejmě v praxi ve finále je trošku jiné, protože podle zákona, že můžete 80 jet na dálnici, nebo 80 můžete na dálnici, ale ve finále jezdíte stejně 90. To samé na těch okresních silnicích, že měli byste tam jet 80, samozřejmě jedete, vykládáte, takže se tam jezdí stejně 90, protože o to. To je další věc. Druhá věc je to, že když to auto je prázdný, chová se jinak, když je naložený, stejně tak s dodávkou. Ale v tom je jiný rozdíl v tom, že osobák, neboli i ta dodávka, což je do 3,5 tuny, tak má brzdu pouze nožní. To znamená, že je kapalinou poháněná a vlastně ovládáte oba okruhy, že? Ale u nákladňáků jsou brzdy na vzduch, to znamená, že jsou vzduchem ovládaný. Není tam žádná kapalina v brzdách. Je už to nebezpečí, že stačí někdy nepatrná netěsnost samozřejmě a je to stejně tak jako u toho, že u té kapalinové brzdy. Ale tady navíc samozřejmě je brzda motorová, retarder a tyhle ty krávovinky, které vám vlastně pomáhají dobržďovat. Když někde jedete, že jo, tak abyste nemusel šlapat na nohu, tak si pomáháte tou retardérovou brzdou nebo tou ruční brzdou. Ne takhle ruční brzdou, ale samozřejmě tou
tou motorovou brzdou, ne, ruční jsem chtěl říct. Tak už tím si pomáháte. Tak to je další věc, o který jsem se bál, že vlastně, že já si s tím nebudu vědět rady, protože budu zvyklý na nohu o to. Ale dá se s tím zvyknout, dá se na to zvyknout. Každý auto má ovládat jinak, některá brzda je na čudlík, druhá je na páčku, třetí je jakoby nastavitelná páčka, třetí, ne, čtvrtá je na to. Takže říkám, každá brzda je jiná, takže na to si taky zvyknout. Ale to už je zase v autě a to už není v autoškole. Prostě v autoškole se učíte ty základy. Stejně tak, jako když musíte už víc vlastně pozorovat ty značky, to byla taky věc, o který jsem se jako obával. Když si říkám, no já jsem teďko zvyklý prostě tady jet a projet a koukat akorát na věžku, ale už když pak se dáte do toho větší auta, tak už můžete koukat, jestli tam je zákaz na 7,5 tuny, jestli tam je zákaz na 12 tun, jestli tam je zákaz na 20 tun. Jo, a už prostě ten provoz musíte víc věnovat se tomu, víc o tom, samozřejmě. A už tam vzniká takový to riziko větších pokut a překračování rychlosti a to. Kdo jezdíte na dodávce, tak víte, že ty základy toho tachografu vlastně ovládáte. Měli byste ovládat už německým kontrolbuchem. Německý kontrolbuch, psaná knížka nebo psaní listy, to, co je na papíře zkrátka, tak už je vlastně jakoby tachograf. A vlastně v něho v Německu ho musíte dodržovat. Nebo měl by se dodržovat všude, že jo, ale v tom Německu se jména, tam se na ní trpí, takže tam v tom Německu se na ní musí dát jo bacha. To znamená, že tam už se seznamujete s tím, že můžete jet 4,5 hodiny, že musíte udělat 45 pauzu, že můžete jet pak do dalších 4,5 hodiny, nebo nějak to o tom. Že musíte mít kladívka, jakoby psaný, že jste něco nakládali, že jste něco vykládali, že musíte dodržovat 13 a 15 hodinový výkony, že musíte dodržovat víkendový pauzy, samozřejmě o to, že vám to musí všechno sedět, že prostě nemůžete si dělat, co chcete, protože ty vagóni a Němci a ty skopčáci jsou na to cvaklí, takže tam se to zkrátka s tím musí dodržovat. Tak to už je základ toho kontrolbuchu, teda ten kontrolbuch už je základ toho tachografu, kdy se vlastně s tím musíte seznamovat a učit se co a jak s tím. Takže tam akorát vlastně to přichází už tady do té digitální nebo té analogové firmy formy toho nepsaného, tý nepsaný těch listů nebo toho těch textů, ale už to vlastně přichází tady na to. Teď v současné době vlastně už jsou ty tachografy analogový, digitální, to znamená, že už je kartička, kterou tam vrazíte, to už jsme si ukazovali minule, jak se vám ukazovalo, jak se tam přehazuje výchozí země, že by vyslali ptákovinu. Tak už tím je to vlastně takhle daný. A jsem ztratil myšlenku, to jsem chtěl říct. No, zkrátka prostě ty tachografy jsou tím a tím. Tak to byla další věc, kterou jsem se bál. Ten tachograf je nebudu ovládat o to. Ale šlo to. Tak to bylo Cčko. Závěreční zkoušky, samozřejmě vyklepané jak statka. Nebudu si vyprávět, tady dělám machry, že ne. Byl jsem z toho vyklepaný. Cčko tam byly jako trochu neduhy, ale furt jsem si říkal, nebo nejenom já jsem si to říkal, ale i kamarád mi to říkali. Je to větší dodávka. Neboj se toho, bude to. Jo, najíždění do zatáček, pozor před čáru, o to. Je to širší než ten osobák, než ta dodávka. Takže dávat si pozor na nájezdy, dávat si pozor na zrcátka, dávat si pozor, když vím auta, dávat si dostatečný odstup. Nedej bože, se tam řekli, když šlapálista, tak přejed ho, teda nepřejed ho. Ale dávat mu odstup, musíte mít větší odstup, samozřejmě dávat víc si toho líkat než u toho osobáku. Měl jsem z toho vítr. Cčko jsem udělal na pohodu. Udělali se testy. To jsem si samozřejmě proběh, ale tak říkám, jak už jsem říkal, řidič, který jezdí s ne dodávkou třeba jenom, ale i osobákem a už má prostě nějaký ty roky zajetý, tak ty teorie z praxe zná. Jo, je to něco jiného samozřejmě praxe, než ta teorie v té autoškole a zároveň ty testy. Ale souhlasí to s tím, že vy víceméně všechno už máte v palci, že víte. To byla ta jednodušší věc. Druhá věc. Když se dodělalo Cčko, samozřejmě po Cčku se zažádat o řidičák, kdy vlastně odevzdáte všecko to. Čekáte, až ukončí, nebo až ukončí, až udělají řidičák,
až bude zhotovený řidičák, budete mít napsaný C-čko v něm, tak pak můžete nastoupit na E-čko. Skupina E, kdy vlastně, mezi tím vlastně myslím, se dělají zkoušky na profesák a o to, ale já jsem to chtěl mít co nejdřív hotový, takže jsem si zkoušky na profesák a zkoušky na Ečko chtěl dělat v jeden den. Skupina E mi dala víc zabrat, než o to, než Cčko, protože to auto, jsem si to vlastně dělal na soupravě, to znamená auto s vlekem, zapojení není problém, na co vlastně není problém, dobrý. Kdo jezdí s osobák s vozejkem, tak s tím nebude mít takový problémy, protože ví, samozřejmě, když to nebude mít otočnou voj, přívěz jako moto, bude napevno, ale nevím, jak se říká ten odborný, nebo on to není odborný, jak se tomu říká ale k tomu označení, ale vím, že tu voj bude mít napevno, jo, a že ten návěs, že to bude mít prostě napevno, pevnou nápravu, ne to nebude mít otočnou voj, nebude tam mít otočnou pod tím, nic. Tak je to samý jako couvat vozobalkem s vozejkem. Jo, tam je fakt minimální rozdíl, je tam jakoby víceméně v akoradu v té dílce a v tom, že se musí sami třeba víc najíždět o to. Takže to jsem si připojil, dobrý, ale už ta jízda, auto s vlekem, už mi dělalo problémy, protože zatáčky vlastně musíte vybírat jinak, to auto musíte koukat za to, že za sebou máte něco s vlekem. Takže to už byly trošičku pod komplikace. Couvání už jsem měl maličku, jak jsem říkal, vozík s autobákem jsem tahal, ale ten vlek prostě je pravda, že v některých úhlech ho zrovna nepřehlídnete, ale některých je možný, že se zlomí tak, že máte co dělat, aby se srovnal a už ta dílka vám dává zabrat, není to jako to. Ale jo, dalo se to. No jo, za to zkoušky. Já jsem měl prostě v tu chvíli dost blbý období. A řešil jsem rodinný problémy doma, řešil jsem ještě nějaké starosti, takže jsem toho řešil víc. Koupil jsem si hrozně velký sousto, i když mám kamarády takový, který mě uklidňovali a neboj se. A to bude dobrý, protože ten profesák je jednoduchý, ty už s tou dávkou ujezdil a o to. Jo, na profesáku jsem vyhořel. Vyhořel jsem na zdravovědě, protože když je řidičák, tak je samozřejmě jedna zkouška, jako testy myslím, ale ty skupiny, je tam jedna skupina a prostě je to x otázek. Ale u profesáku je 80 otázek, je po 8 kategoriích, to znamená každá kategorie má 10 otázek a v každý té kategorii nesmíte udělat víc než 4 chyby. Ve finále můžete mít jo, 3, 6, 9, myslím, že 15 chyb, že může být, ale nesmí tam být prostě víc než 4 chyby v jedný tým. No, já jsem prostě vyhořel na zdravovědě, ale opravdu, ale ptákovinách, no, neopravdu blbejch nachytávkách, kdy opravdu jsem, psychika hrála hlavní roli, já jsem měl mozek úplně jinde, přemýšlel jsem, měl jsem hlavě jiný starosti, o to. A na tom jsem nejvíc vyhořel. Nebudu vám říkat, že ne, prostě dalo mi to záhubu. A na těch nejjednodušších věcích jsem vyhořel. Co jsem dělal? Ečko? Tak samozřejmě tam byly minimální detaily, jakoby rozdílné otázky vůči tomu Cčku. Ale víceméně to bylo to samý. Takže Cčko, Ečko se udělali v pohodě. Stejně tak, když jsem dělal technické otázky, tak ty byly taky v pořádku, tam bylo bez problémů. A když jsem dělal jízdy, tak u toho Ečka jsem zaváhal a jenom jednou. A to mám za to, že jsem nedal blinker při přijíždění plní čáry, ale já jsem nevím, už si nepamatuju teď konkrétně čím, že jsem se tam vyhejbal něčemu a nedal jsem blinker. Tak jsem akorát tam zapochyboval, jinak jsem, jako to šlo už. A právě akorát tak, že to vlastně Ečko bylo pohromadě,
ale musel jsem opakovat ty zkoušky na ten profesák, takže jsem měl 14 dní vala. Učil jsem se znova profesák, všechno jsem probíhal znova, třikrát za den zkoušky, teda třikrát za den zkoušky testu. O to, jel jsem nikam dodávkou, vystresovaný, jak to tam budu zvládat, tak o to. Zastavil jsem, čekal jsem, naštěstí to vycházelo tak jako volnější ten týden. Takže jsem ty testy hobloval, nakonec jsem ho udělal. Udělal jsem ho na podruhý, ale na 100%, takže jakoby úplně bez problému. No ale říkám, hele, pokud se někdo připravujete na zkoušky, vypusťte z hlavy cokoliv jiného a soustředte se jenom na ně, protože čím víc skopičin, nad čím víc věcí myslíte, tak tím míň se vám dostává do hlavy ta autoškola a o to víc, když je to něco horšího, něco se děje v rodině, nějaký změny, nějaký profesní problémy a o to. To je prostě špatně a nezvládáte se soustředit po tom, na co se soustředit máte. Poznal jsem to sám, Bčko bez problému, Cčko bez problému, Ečko s minimálníma problémama, ale byli tam. Ale ten profesák, prostě ta nejjednodušší věc, kdy vlastně kdy se probírá kurtování a doba jízdy a co to je časový okno a co to je vykládkový okno a co to je referentní číslo. A prostě na takovýhle tákoviny, já nevím, to mě teďka prostě jenom zrovna napadlo, tak na takovýhle tákoviny se vás tam ptají. No, tákoviny. Kdo to zná, tak ví. Proto jako pro nás to byly právě tákoviny, že jo, pro mě. Ale pro někoho, kdo to nezná, začíná s tím, tak pro ně je to prostě důležitější a musíš se s tím učit a zná to. A potřeba poznat to, by to pochopil a věděl co a jak. Ale říkám, proto někoho, kdo přechází, z Bčka, to znamená z dodávky na Cčko, na Ečko a dělá tady ty profesáky, tak je to probotinka a s klidnou čistou hlavou zvládne, úplně bez problémů. To byla co se týče autoškoly, co se týče první jízdy, tak první jízdu jsem vlastně měl tu Itálii, když vlastně kolega se mnou jel o to. To byla věc taková jakože nevídaná, ale čekatelná. Já jsem se toho bál jsem se jako prase, nebudu říkat, že ne, ale ve finále jsem zjistil, že já to řízení mě baví a vždycky mě bavilo a že prostě se to dá naučit, žádný učený znamená nespát. Zaplať pámu za ty 2,5 měsíce, co jezdím teďko. Tak ještě se mi nestalo to, že by mi nikdo nepomohl, že by mi někdo řekl, hele, já ti pomáhat nebudu, nebo ne, prostě ne, tak a ne. A jel jsem vykládat někam do toho, to jsem natáčel tu Itálii, kdy jsem vlastně couval ze tmy do světla, ze světla do tmy, ze sluníčka do tmy, jsem tam couval takovým blbým tým. A nemohl jsem se tam zlomit, když jsem se tam zlomil, tak jsem tam blbě viděl, o to. Takže jakoby i kluci pomáhali, i ty skladníci, jakože snažili jsem pomoct, abych tam zajel. Nechtěl jsem, aby mi někdo zavolal, aby mi to tam zajel, ne, já jsem to chtěl sám, ale abych prostě mi však řekl, co a já. Kolegové mi to říkali několikrát, i moji kamarádi, co jezdějí. Neboj se, dvakrát, třikrát vyjíst, podívej se o to. Já i ve svým věku, i kluci, co mají prostě najetý roky, tak se jdou radši zeptat, aby mu ukázal, jestli mu to nedělá problém, ne to. A je to vidět, než něco odrbat, ne to. Nebejt posera, nedělat machra, fakt se to nevyplatí. A myslím si, že i teďko, co kluci jezdějí, teďko jsme se taky bavili na tom, že nebojí říct, ukážeš mi, protože tam nevidí. Levej roh, když se couvá přes doleva, že, přes to, tak to jde, stáhnu v okno, vidím, zrcátka, vykloním škebli, to jde. Bohužel ta pravá strana, co si bude vyprávět, je horší. Manipulovat podle zrcátka a snažit se tam tu hlavu vyklonit, abych to viděl, aby tohleto, aby tamhleto, abych tam něco nenaboural, abych něco nemodřil, abych nemodřil auto, abych nemodřil, no, nemodrbal tam něco. Hele, je to 100x lepší. Vylíst, dvakrát podívat se, zeptat se, poprosit. Myslím si, že jistý problém není. Nadáváme na Poláky, nadáváme na Rumuny, nadáváme na Litevce, nadáváme na všechny. Nebudu říkat.
že nebo nemůžete nikdo říct, že na tyhle ty nenadáváte, nadáváme na ně všichni. Ale když jsem byl v Itálii ten víkend, co jsem dělal, a potřeboval jsem se tam otočit na parkovišti, který tam bylo zajetelený autama, tak tyhle ty tři, Polák, Rumun i Litevec, tam byli, a byli, když tam parkovali, samozřejmě, řekněte si, dobře, parkovali, zaspali to tam oni, ale šel Litevec, ukázal mi, protože nechce vidět, nechce, aby byl, samozřejmě, abych ho odřel, nebo o to, a pomohl mi se tam otočit, aby se tam vykroutil. Akorát Češi, jo, a ty namachrovaný blbečci, já to řeknu takhle doslova, namachrovaný blbečci, ty si prostě jedou svoji. Viz, páteční vykládka, Praha. Pátek, 2 hodiny odpoledne, 3 hodiny odpoledne, už ani nevím. Já jsem zajel na firmu, já jsem tam zaparkoval, já jsem říkal, než mě vyzvou dovnitř, vyzvali mě dovnitř. Já jsem tam se snažil obkroužit auto, který tam nakládal, obkroužit, aby tam zajel. Jede frajer s osobákem. Kdyby to byl jakýkoliv jiný člověk, nemyslím fyzicky, myslím psychicky, každý jakýkoliv jiný člověk, než ten, který z toho na kamionu nebo nákladňáku vylez, bávnou rukou, myslím si, něco opadili a je mi to jedno. Ale tohleto byl kolega řidič, což absolutně nechápe mi hlava. A nechápal to ani jim. Já jsem ho tam teda evidentně dost strapnil, když jsem za ním vyběhl, ale ten člověk prostě měl v hlavě nacinkáno. Vidí, že tam zajíždím, začíná mě, bral mě předkem, nebo když já jsem dopředu potřeboval cukru, protože jsem ho neviděl. To je přesně to, co říkám. Zlomený auto, frajer mi tam vjel, podjel mě, ještě o to, já jsem ho ale nabral. Když jsem zabrzdil, zatroubil jsem na něj a nadával jsem mu, co to je za hovca se, tak na mě vyběh a začal mě tam vyrožovat a Bůh ví co ještě, ale k tomu jsem dojít nechtěl. Ale takovýhle lidi prostě teďma nepomůžou. Kor, když je to takovýhle ten frajírek, co ráno si 7 sedne do auta a ve 3 už by ho nemohl, aby byl doma. Takže to je prostě to věc, co nechápu absolutně. Prostě jako řidiči nemůžeme pomáhat. Všichni jsme nějak začínali. Nadáváte na dodávkáře, jak o to a přetížený a že nespí a o to. Ale všichni jsme tak začínali. Nebo dobře, všichni třeba ne, ale 95% řidičů kamionů, tak 80, minimálně 75 to začínal. Já nadávám na všechny vody jak živá a začínal jsem na to taky. A ještě dneska si kolikrát říkám, že bych se třeba i vrátil na tu dodávku, ale pak zase na druhou stranu si vzpomenu, že jaký tady je pohodlí a jaký tady mám to, že nic neomezuje. Ale prostě tak to je. Všechny začátky jsou těžké. Kdo říká, že ne, tak kecá. Kdo říká, že všechno uměl od jak živa, tak kecá. Nevěřte tomu. Pořád, ať děláme, co děláme, tak pořád v tom plaveme. Já 8 let vypisuju papíry, camráky, dodáky, podepisuju všechno o to. A i prostě v puťovkách a v těch takovinách dělám kolikrát kopance. Prostě stane se to. Co nejste bude spát, kdyby to měl mít naučený, ale prostě stane se. No. Modřem auto může mít 40-50 let natočí, no vždycky to auto může mít. Co nejste bude spát a nikdy učíme se celý život. Jo, ale to už jsem zase zabrousil do toho. Do tajů úplně jiného, než jsem chtěl. Takže to bylo tak nějak jako můj pohled autoškolu, můj pohled na moje začátky. Jak jsem se k tomu dostal, jak vlastně autoškola probíhala a čeho jsem se bál, což se dostáte, co a jak. Ať byste měli jakoukoliv otázku, rád jim zodpovím, ať tady na YouTube mi dole napište do komentářů, ať na Instagramu, který určitě sledujete, a budu rád, když napíšete, odpovíte, rád mi moci. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, pokud se vám video nelíbilo, nedejte dislike. A chtěl bych ještě jednou poprosit všem, pokud moje videa sledujete a jakože vidím, že je sledujete, dejte si ten odběr, dejte si ten zvoneček, vám to nic neudělá, mě to pomůže a vám žádný video aspoň neuteče. A
já budu rád, že mě podporujete, že mě dál udržíte ve formě a ta moje tvorba s vámi, když se dál ptáte na ty otázky a že to funguje tak, jak to fungovat má. Jsem na to spokojený. Díky, dejte se fanfárově, užijte si Velikonoce a uvidíme příští týden. Čau.